Dobrý den, vítá vás Čachler u nového videa. Dnes jsme se rozhodli si do studia pozvat trochu jiné účastníky. Tímto bych tedy ráda přivítala pana učitele Zemánka a pana učitele Chvílu. V prvním kole otázek se zaměříme na to, jak naši pedagogové znají dobře svoji školu. Takže já předávám Betty slovo. První otázkou. První otázka, kdo odpoví rychleji, co má bod. V jakém školním roce zahájila naše škola činnost? Jestli mi říkal Sročulová nebo kdo Vonegda. 96, 7, 6, 6. Pan učitel Chvíla se přesně trefil. Správná odpověď. Další otázka je, komu je zasvěcená naše školní kaple? Jak je Černé Panně Marii, ne? Bakenucius to... Ne? Si myslím. Tak se taky vystříhneme. To bylo na tom obrázku. To Marie. No ale ne, tak oni jsou různý, že jo, ty Marie. Tak je to správná. A Ježíš taky byl... Pan Zemánek nebude typovat? Ne. Ne? Paní Marie jednotek se stane. Vidíš, to je ona, ale ona je černá. Je černá Marie. To bylo na tom pamfletu k Nuncius. No dobře, ale neřekl jste celé jméno, takže nevíme, jak to mám počítat. Ano, jedno tak jo, no, už to vím. Dobře, další otázka je, který z pedagogů vyhrál v roce 2017 cenu pedagoga roku na Masarykově Vojtěch Veselý. Správně. Takže Tak. 2 body. Z jakého oboru má doktorát pan profesor Jiří Pecl? Fyzika? Matika. Trochu konkrétnější? Nebo... Aplikovaná matematika. Aplikovaná fyzika. Deskriptivní geometrie. To byl... Pravděpodobnost. To byl magisterský titul, ale doktorát... Doktorát. Tak to bude něco s pálením slivovice, ne? To by mohlo být, že jo? Nebo zabíjač, ne? Něco jako kultura řezníků v Čechách. Necháte se podat nebo ještě Necháte se podat? Necháme se podat. Tak má doktorát z analytických výpočtů trojúhelníků. Hustý. Takže kdybyste měli nějaké otázky na trojúhelníky. Tak pan Pecl bude Ilumináti a tak, ne? To je ono. Se tady s tím otázek začínám potit. Myslím už poslední otázka. poslední. Poslední otázka je, jakou velikost boty má pan profesor Juránek? 44,5. 40. No. Teď, tak asi pan učitel Zemánek byl první. Správná odpověď byla 44 nebo 45. Ale... Tak to máme oba bod, Tak si můžete oba počítat bod. Je to tak? A výsledek... Už se mě děsí, jak přesně jsem to věděl. Jako. To bylo úplně ve středu. A jak vidí, jak kolega umí počítat aritmetický průměr, on věděl, to je 40, Přesně. 44. Tak možná, jo. Myslím si, že nastal čas i dělat 600. Ano. No. Dobře, takže vítězem prvního kola se v poměru 3:1 stává pan učitel Chvíla. A jsme v druhém kole. V tomto kole se zaměříme na procenta. Může se zdát, že by to pan Zemánek měl o to jednodušší. To zjistíme za malý moment. Moje první otázka je směřována právě na vás. Kolik procent tuku má dospělý muž v těle? 5%. Myslíte, že máte 5%? Já určitě. Tak je to trochu víc. Zdravý muž, tak procento se pohybuje okolo 15 až 18% tuku. A nyní už vaše otázka. Kolik procent tuku má Aidan 30? Že ty 30? Ano, to je správná odpověď. Gratuluju. Snad se vám bude takhle dařit i v nastávajícím kolu. Princip, ten je jednoduchý. Přiřaďte Aidan ke správnému procentu tuku, který obsahuje. Kdo nejrychleji a správně přiřadí, vyhrává. Můžete samozřejmě ochutnat. 3, 2, 1, teď začínáme.
to prehraje. Já to proložím jednou zajímavostí o Eidamu. Čím méně je obsaženo tuku, tím více obsahuje Eidam bílkovin a vápníků. Teď jsme na tom. Tak teď opravdu nevím, kdo byl první. To byl zároveň. Zároveň. Vidím, že jste všichni síly ochutnali a... A on si to přeházel ještě. No. Kdo tedy vyhrál? To nám řeknete vy. Takže... Je to Eidam, takže to máme dobře oba. Vy jste přiřadil tedy Eidam 45 k tomuto síru. To Tak to opravdu... Tak právě, jak jste na to šel? Jaká je taktika? No čím to bylo hutnější, tím jsem si říkal, že tam je víc tuku. Aha, tak je to právě naopak, tedy. Jo, tak to bude asi právě naopak. Takže správně... Tak to mám dobře ten jeden teda. A v skutku vy máte tedy opravdu správně jenom Eidam 30, je to asi váš oblíbený jedinec, Eidam 30, To jsem ani nevěděl, že ty dva ještě existují, no. Fakt? Ne, Teda a pan učitel Chvíle tedy správně přiřadil Eidam 45. Také Eidam 30 je správně a Eidam 30 je podle toho, jak se to správně. tak to je poznat. Nezbývá než vám pogratulovat a toto kolo vyhrává pan učitel Chvíla. Takže my vás vítáme u třetího kola. Toto kolo je poslední kolo, takže tady se vše rozhodne. Otázky budou mířené vždycky na jednoho učitele a bude to na obor toho druhého učitele. Výborný, tak to asi nevyhraju. Takže já mám otázku na vás, pane učiteli. Kolik máme intervalů? V matematice jich je nekonečně mnoho, ale na množení reálných čísel, ona to asi otázka nesměřuje, jako intervalu, jako v hudebce, jo? Ty jo, nevím. 8? Ano, to je správná odpověď. Fakt? Já jsem si říkal, že je oktáva. No, dobře. Já jsem odpovídal, jo? No, já zpochybňuji správnost odpovědi, ale... Mě to uznali. Jo, No, jakože aspoň půl bodu. základních je 8. Základní. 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 Ona se ptala, kolik je základních. To jsem neřekla, ale... Co se stane s vodou ve stavu dostřiže? Vůbec nic, bude takhle plavat. No, ona utvoří nějaký tvar. Tak asi tak, jak ji vyliju, tak zůstane. To je stejně jako když mají ti kosmonauti, oni tam mají takový nádoby na jako vyměšování, a když jim to praskne, tak jim to pak lítá po kabině, jsem se doslech. To bude mít ten tvar, ve kterém to vyletí. Teď ukazuješ. A to je tvar? Já nevím, asi nějaký do kruhu to bude, jako jaká kapka. Kruh se jmenuje Prostoru. Koule. správně. On mě pomáhá, ještě to není možné. Má díky ještě, když mě učil. Z jakých částí se skládá má vlast od Bedřicha Smetany? Vyjmenujte aspoň 4 ze 6. Vltava, Jeden správně, Vyšehrad, druhý správně, Šáka. třetí, výborně. Co mi napadlo kazit Talíbuše, ale to tam asi nebude. Moment. Pražský hrad tam asi není, že? Co tam bylo? Kolik je? 6? Jsem řekl 3, že? Jo. Přijdu zachránit zemi, když bude nejhůř. Vyjedou. Nevím další věc, mě ještě napadlo. Počkej, co jsem říkal? Co jsem řekl? Vltava? Vyšehrad, Vltava a Šárka. Talíbuše tam není? Není. Ne. To psal jiný. Teda, ten stejný, ale nikdy. Jo. Nevím už, mám 3. Tak necháte se podat. No. Tak ještě tam třeba z Českých Luhů a Hájů, Tábor anebo Blaník, to se vám snažilo tam. Rytíři ví, že vyjedou Blaník. Jo takhle, měl říct rytíří, to mě třeba napadlo. A jo. A dobrý, díky. Půlka, to je dobrý. Půl Tak bodu. dobře, dáme vám půl bodu. To je hodně solidní, aby... Mám půl bodu, počítám, jo. Co je to CERN? CERN, to je Máte? prostě, tak jo. Ano, povídej. No, víte? Zkus mi to ještě Já mám říct. jakoby ABC možnosti, ale Aha. jestli víte, tak... No tak, dej mi ty možnosti. Okay. Takže, a to bude až moc jednoduchý. Aha, já zkusím říct, co to je. To je nějaký centrum, a teďka není ve Švýcarsku, kde oni zkoumají právě jako fyziku na té nejvyšší možné úrovni, mají tam podle mě i urychlovač částic a takové věci.
No, A, jo, a tak, no. právě. Tak, Jsme učili já, ne? máte... Který nástroj má klávesy, ale patří mezi dechové nástroje? Mám možnosti A, B, C. Za A trubka, za B harmonika, za C fagot. A má klávesy, já jsem hrál na harmoniku a tam byly klávesy. Tak harmonika. To bohužel není správná odpověď. Správná odpověď je za C fagot. Jo, já jsem si, že harmonika tam má jak ty čuplíky, tak tam má i to, ne? To nejsou klávesy. Který nástroj má klávesy, ale patří mezi dechové nástroje? A jo, to není dechové, jo, no, to jsem teda, to jsem neřekl, ale to jsem si neuvědomil, tu část té otázky. Takže to měním, to odpověď je toto C. Je to fakt, je to fakt, výborně získáváš bod, Leďo. Takže jak dlouho by trvala noc na Zemi, kdyby se planeta přestala otáčet? Můžete si No, tipnout? tak to záleží, na které straně koule seš, že jo? Já vám dám radši A, B, C možnosti. Za A 12 hodin, za B 6 měsíců, anebo za C nekonečno, protože by už žádný den nenastal. Kdyby se přestala, počkám, tak se točí a ještě lítá kolem dokola. Kdyby se přestala točit, planeta se kdyby se přestala točit, jo? No tak to by bylo to půl roku, ne? Správně. Tak já si myslím, že aniž bychom počítali body, tak toto kolo také vyhrál pan profesor Chvíla. To je divný nějaký, to je nějaký Není, je to cinklík, pravda. nějaký cinklík. Je mladší, ale si na něco vzpomenu teda. Tak si ťuknem si Gratuluju chvíře. Děkuji kolego. To bylo to tvrdý. Je vidět, že znáš daleko víc naší školu než já. Je to voda. Tady už umím za.